Představte si, že jste přijeli na dovolenou na tento ostrov. Výhodou je 365 slunečních dní v roce a drobnou nevýhodou to, že se jedná o stále aktivní sopku. Na tomhle ostrově žijí poctivci a padouši. Poctivci jsou lidé, kteří říkají vždycky pravdu, a zatímco padouši vždycky lžou. Padouši vždycky lžou. Takže tady není žádný takový člověk, který by občas říkal pravdu, občas by lhal. Ale buď je, každý člověk je buď poctivec, který vám pokaždé řekne pravdu, anebo padouch, který vám vždycky zalže. Takže když třeba potkáte člověka, který vám řekne, že když se vydáte doprava, půjdete 2 kilometry, že najdete poklad, tak si nemůžete být jistí, jestli je to poctivec a má cenu tam teda jít a najdete poklad, anebo je to padouch a máte smůlu. No. Takže teď zkusme takovou složitější situaci. Potkáte dvě osoby. První se jmenuje Alex. A druhá osoba je Bruno. Alex vám bude tvrdit, že je padouch, ale Bruno není. Takže říká něco ve stylu, já jsem padouch, ale Bruno není, čili Bruno tvrdí, že Bruno není padouch. Tak, co z toho můžeme vyvodit? A jde nám především o to, jestli kdo z nich je teda poctivec, kdo je padouch, nebo jestli jsou třeba oba poctivci, nebo oba padouši. Zkuste se nad tím trochu zamyslet. Tak, jak to vyřešit? No, nejlepší v takovýchhle příkladech je vyzkoušet si různé možnosti, nejlépe všechny, pokud to zvládneme. Takže Alex by mohl být třeba poctivec. Takže když by byl Alex poctivec, tak pak to, co říká, by musí být pravda. Poctivci vždycky říkají pravdu. Takže tohle tvrzení musí být pravdivý. No a tohle tvrzení říká, část toho tvrzení říká o sobě, že je padouch. No a poctivec o sobě nemůže říct, že je padouch. Osobě může takhle říct, že je poctivec, ale rozhodně ne, že je padouch, protože to by bylo rozhodně nepravdivé, že jo? Poctivec říká vždycky pravdu, takže to nejde. Alex nemůže být poctivec. Takže už víme, že Alex je padouch. Alex je padouch. No a teď se podíváme na Bruna. Pokud je Alex padouch, tak víme, že tohleto tvrzení je nepravdivé. Že tohleto tvrzení není pravda. No a to tvrzení skládá ze dvou částí. V první části říká, já jsem padouch, a ve druhé, Bruno není padouch. No, aby to tvrzení nebylo pravdivé, tak alespoň jedna z těch částí nesmí být pravdivá. No a my víme, že ta první část už pravdivá je, on opravdu padouch je, jsem padouch je pravda, takže ta druhá část nesmí být pravda. V té druhé části tvrdí, že Bruno není padouch. Ale to nemůže být pravda, takže Bruno bude padouch. Takže i Bruno je padouch. Takže když potkáte takovouhle dvojici lidí, tak už víte, že jim rozhodně byste neměli věřit, protože oba dva jsou padouši. Další situace bude ještě složitější. První osoba se bude jmenovat třeba Adam a druhá osoba bude Bedřich. Což jsou taková exotická jména. Já se zřejmě asi o potomky českých přistěhovalců. A Adam vám tvrdí, že Bedřich je padouch. No a Bedřich říká, ani jeden z nás není padouch. Ani jeden z nás není padouch. No, zkuste si zase napřed vyřešit příklad sami. Zastavte si video a zamyslete se nad tím, jak to tedy je. Můžeme určit, kdo je padouch a kdo ne? A pokud ano, tedy jak ta situace dopadne. Tak, budeme postupovat podobně jako v předchozím příkladě. Zkusíme si různé možnosti. Takže napřed budeme předpokládat, že Adam je poctivec. Pak to tvrzení, co říká, musí být pravda, tohle tvrzení musí být pravdivé, to by znamenalo, že Bedřich je padouch. Takže pokud je Adam poctivec, tak Bedřich by musel být padouch.
Bedřich by musel být padouch. No, a je to možné? Bedřich říká, ani jeden z nás není padouch. Takže to tvrzení by mělo být nepravdivé, protože on je padouch. A je nepravdivé? On říká, že ani jeden z nás není padouch. No a to tvrzení rozhodně nepravdivé je, protože jeden z nich padouch je, že jo? Konkrétně Bedřich. Ani jeden z nás není padouch, je pravdivé jenom v případě, že by byli oba dva poctiví, že jo? Když by byli oba dva poctivci, pak by tohleto tvrzení bylo pravdivé. To můžeme vlastně... To je jenom jiný způsob, jak říct stejné. Ani jeden z nás není padouch, je to stejné jako oba dva jsme poctiví. Oba dva jsme poctiví. No, takže tahle možnost, že Adam je poctivec a Bedřich padouch, je určitě v pořádku, ale měli bychom vyzkoušet, jestli třeba není možný, že by byl Adam i padouch. Takže kdyby byl Adam padouch, pak by ta věta, co říká, musela být nepravdivá. A on říká, Bedřich je padouch. No a pokud by ta věta byla nepravdivá, tak Bedřich by musel být poctivec. Když by nebyl padouch, byl by poctivec. No, pak by to, co říká, musela být pravda. A on říká, že ani jeden z nás není padouch, neboli oba dva jsme poctiví a to vidíme, že pravda není, protože jeden z nich je padouch. A to konkrétně Adam. Takže tahle situace možná není. Jediné řešení je tedy to, že Adam je poctivec a Bedřich padouch. No, tak na tomhle příkladě už jste viděli, že postupovat takovou jenom intuitivní metodou není úplně nejlepší a bylo by dobré v tom zavést nějaký systém. O to se pokusíme v následujících videích a k tomu nám bude sloužit takzvaná výroková logika, potom obecněji můžeme hovořit o matematické logice. Výroková logika se zabývá právě takovýmhle jednoduchými výroky, jako Bedřich je padouch, ani jeden z nás není padouch a tak dále. A uvidíme, že řešit to systematicky je o moc jednodušší, ale budeme k tomu potřebovat se naučit různé věci. Možná si říkáte, proč je potřeba učit se nové věci a tak, když jsme to zvládli vyřešit i bez toho. No ale musíte si zkusit představit složitější situace, které můžou na tom ostrově nastat, a kde byste potřebovali poznat, kdo je poctivec a kdo je padouch. Třeba když potkáte více lidí a každý vám bude tvrdit něco o někom dalším, tak vyznat se v tom už bude velice složité, pokud nebudeme postupovat systematicky. Představte si, že vám třeba někdo bude říkat něco jako... Pokud tady Bedřich je poctivec, tak já jsem padouch. Nebo na ostrově je poklad, právě když já jsem poctivec. A takovéhle složitější věci, tak budeme potřebovat už na to postupovat trochu tedy lépe než takovou intuitivní metodou.